Čau lidi, vítám vás u tohoto videa, dneska si ukážem adminské příkazy a z PvA se chci omluvit, teda hodně omluvit za to, že jsem v minulém dílu vůbec nebyl slyšet. Bylo to tím, že jsem měl jiný mikeák, což to je fakt trapný, no můžete se zasmat. Ale budu já, když mi dáte like a odběr a dáte to třeba na Facebook svým kámošům. Ano, je tu Nilo a Stylebolke z našeho studia a smějou se tady mě zrovna. No a budu pokračovat, až se přihlásím, no. Takže natáčíme dál. Já už jsem se teda přihlásil, vidíte, že jsme na serveru. Já teda lítám, jelikož jsem si dal OP, vlastně jsem admin. Vidíte, že to tady máme trochu postavený už. Já si někam stoupnu, ukážu vám ty adminský příkazy. Takže první adminský příkaz je vlastně help, čím se vám ukážou ty věci. Máte to od jedničky do osmičky a to posouváte, takže dáte help 2 jako druhou stránku a tam se vám to ukazuje. Takže první je ban, tam napíšete ban a jméno, třeba jméno. A důvod, ten důvod tam nemusíte psát, ale já třeba napíšu. Gaeta. A už se vám to ukázalo, banet player jméno. A když ho chcete odbanovat, tak dáte deop. Vlastně ne deop, promiňte. Pardon, a napíšete jméno. A už se vám to zrušilo. Pak, ban IP, to když tam napíšete IP, takhle. Tak už se vlastně nedostane vůbec tam. To je něco jako permanent. Pak si ukážete ban list. Což je zatím mám jeden banovaný, což jsem asi neodbanoval, takže my si to ukážeme. Jo, a už to je. Já teď už bys tam neměl ukazovat, vidíte? 0 lidí zabanováno, takže asi nikdo. Pak je change password, to je vlastně s tím pluginem, co mám. Pak je deop, vlastně op. Vidíte op. A tam napíšete jméno třeba Subes. Ne, tak třeba Subes tam mám já, takže já dám zase jméno. A má práva jako třeba, když dáte příkaz gamemode, survival, anebo creative, kreativ. Já jsem survival, jako jsem teďka na kreativu. Tak se to přihodí, vidíte, že mám survival už, vidíte, normálně. Takže já si to zase přihodím zpátky, tak a už můžu zase lítat. Pak třeba máte, když máte plugin rezidence, tak si dáte S a dáte si třeba CAT a takhle, to už je vlastně, když máte OP, tak můžete ty pluginy používat. Pak tu máme help 3, tam budeme mít spíš věci. Jo, pak je tady kick, na tom jsem úplně zapomněl, kick, třeba jméno, zase. A ono to ukazuje, že to tady zatím není a vyhodí to hráče ze serveru a on se posledně může zase připojit, takže to je něco jako varování před něčím. Takže dál si ukážeme list, to vám ukáže vlastně lidi online, ale když dáte tab, tak se to tam ukáže taky. Takže to je na nic trochu a když dáte kill, tak se zabijete. Nejde to na jinýho hráče, třeba když napíšete jméno, tak to nejde. To můžete killnout jenom sami sebe. Pak tu máme například give, myslím, že 12. A něco jsme darovali. Tam prostě něco darujete, já vám pak pod video možná napíšu i co můžete, jak to můžete darovat, jak se tam píše. A pak máme důležitý věci, jako jsou třeba, právě začal pášet, tak toggle downfall. A přestane nám po chvilce pášet, doufejme. A
už se to blíží a přestalo nám pášet. Pak si můžeme dát třeba timeset. Timeset to je třeba 0, to je den, anebo třeba 1600. Zatím nic. A třeba 16 tisíc. A už máme noc, vidíte. No tak to 60 tisíc jsem napsal, prostě napíšete tam největší počet. Už máme noc, nádherně nám to tady svítí. A zase, když to chcete změnit, tak si dáte timeset, timeset, 0. A nebo taky funguje timeset, day. Ale tak to už je pak, když máte pluginy. Mně to teda bez pluginu nefungovalo. A nebo jsem to asi neskoušel, jo? Takže pak jsou například pravidla, teď nevím, jo, pravidla Grammarless, to už jsou pak, že když máte nějaký ten třeba plugin na rezidenci třeba, že to nemůžete zničit, tak tam máte dole napsaný, co tam je za ty za vlastně, co tam je za pravidla. A tady si můžete třeba najít třeba jméno, pravidlo jméno a jméno není. Pravidlo jako, teď se jmenuje jméno. A třeba myslím, že tam jde i přidat. Nejde. Aha, no tak to je jedno. Tak sáme help, teď jsme na, myslím, že trojce. Jo. Sáme help. 4 a tam sám ukáže. Login, logout, to mám spíš já, že mám ten plugin. Login security, nebo jak se to jmenuje. Jo. Takže 5. Tady taky. Pak je vlastně plugins. A to se vám ukáže, co máme za pluginy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Login security se to jmenuje, no. Takže pak například help. 6. U normálního serveru je jenom 6, jo. Těch. Čím víc prostě máte těch pluginů, tím víc je to lepší. Vidíte, že ten plugin Esnance mě to i přivítá dole. Welcome subestu socha owned by subest. No a jinak jich je 6. Jich máme možná víc. No a tak dále, a tak dále. Jo, pak je vlastně ještě důležitý spawn point. Když si chcete někde nastavit dům, tak si to jako napíšete a ukáže se vám, kde se budeme spawnovat. Pak zase nastavím do bajáku. Tak, pak je. Myslím, že to funguje i na obyčejným, a to je save on. A to si zapnete vlastně ukládání toho save, aby když se vám pak třeba smaže, tak aby se to zálohovalo. To je to nějaký divný. Tady měl být dům. No to je jedno. Mně se to nějak teďka buglo. Asi jo. A pak dáme. Ps, 8. A pak je tady whitelist, to když máte jako na whitelistu, tak to, když to máte zapnutý vlastně v té složce, jak jsem to ukazoval, tam máte vlastně, teď vám to zase musím obnovit. Máte zapnutý, to myslím, že ono, ne, to není, no, ale je to tady taky. A tak nám se to nevložilo, prostě tam máte textový dokument whitelist a když si dáte vlastně v tom serveru, jak jsem ukazoval to nastavení, dáte si to na whitelist, jo, u nás se to, tak vlastně pak do toho whitelistu musíte psát lidi, co se můžou připojit na server. Pak je vlastně důležitý tp a napíšete třeba jméno toho hráče a tam se pojednete k tomu člověku, když máte ale OP, což bylo zase tamto, tady to a jméno. Jak jsem dával ty práva těch. Když to máte, tak si můžete dát vlastně to tp. A třeba ke mně se můžete pohodnout. Na server se dostanete podle IPiny, jak jsem vám vlastně ukazoval. 25.77.117.234, tedy k nám na server.
takhle to tam máte napsaný. A jinak stránky najdete, vlastně budete mít odkaz pod videem. Takže buď se přidáte k nám, nebo si vyrobíte tam vlastní server a tak dále. Takže já vás asi už... Já s váma už vítám, tyjo. Vítám, tyjo. Já jsem se spletl úplně teďka. Perfekt, maximálně. Já se s váma loučím. Doufejme, že teda už mě budete slyšet. A že se na mě budete koukat. Dejte mi like, odběr, pokud chcete. A nějaký ten koment. Mně bude stačit shlédnutí. A... vidíte teda nějaký ty věci za sebou a můžete se sem přijít a postavit si svůj taky svůj dům a můžete pak pařit. Nejsme v kreativu, spíš já jsem v kreativu, protože zatím jsme měli kreativ jen kvůli tomu, že jsme si chtěli něco postavit. Ten game mod kreativ vlastně tady to, když jsem ukazoval. No a vlastně budeme přecházet do survivalu, takže ten, kdo přijde co nejdřív, ten si může postavit svůj baják ještě v kreativu. Takže doufujeme, že přijdete a pak budete pařit v singlu a budete mít svůj klidně mega baják, mě to je jedno, co si postavíte za baják. A tak já se s váma loučím, teď jsem to ničil mečem, což je trapný. Tak já se s váma loučím a příště zdar.